Sněhurky se začaly jeden po druhém scházet Mývalové, Daňkové, Plíky, Beverky a další Sněhurkové. A vyděšenou princeznu utěšovali. Sněhurka jim pověděla o plánu zlomyslné královny a zvířátka svou novou kamarádku velice litovala. Zvířátka doprovodila Sněhurku lesem až k malé chaloupce na paloučku. Chaloupce na paloučku, žili trpaslíky. Jo, žili tam trpaslíci. Ano, našli celou. Co našli? Celou obouvé. Sněhurky špinavé nádobí na dřezu, všude prach a pavučiny a 7 židlí. Žiliček. Aha. Táno, žiliček byl. A Sněhurka uklidili tak, že se všichni... Okydili to. Viděli to. Po uklidu se Sněhurka rozhodla, že si nahoře zbří. Žili. Zatímco Sněhurka spala, vrátilo se domů 7 trpaslíků, kteří v chaloupce žili. Žili trpaslíky. Žili tam, jo? Jak procházeli lesem, vesele si prospěvovali. Rófa jim svítil na cestu lucernou, za ním si vykračovali Rejpal, Kejchal, Pidlí, Štítko, Římal a jako poslední Šmůža. Pula a tíško. Pula. Pudla. Takhle. Když otevřeli dveře, nemohli uvěřit svým očím, jak čisto a uklizeno tam bylo. Bylo. Trpaslíci začali pátrat a když nahoře našli Sněhurku,